Jenom začni. Dobrý večer, ahoj Evi. Ahoj milí, já vás taky všechny zdravím. Tak bylo to neplánovaný, ale naplánovali jsme to na dnes, 1. února, a dneska je úplně k velvu. Wow, to je zajímavá informace. A je to úplně docela silný. A nejen tento den přichází, ale proto, abychom se, ale je to takové jako den, který nám to ukáže a bude ukazovat ještě několik dalších dní, abychom se otočili k sobě a konečně si přiznali, kdo jsme, kým můžeme být a co ty naše těla. Protože najednou se všichni shodují na tom, že všechny pocity, emoce, že sice z hlavy to můžeme nějakým způsobem dostat, ale že všechno drží naše tělo. A já mám vlastně velkou radost, že to, že všechno drží moje tělo a že to tělem můžu změnit, mně došlo tak asi před 7 lety, když jsem poprvé objevila Tiande. Vlastně tady díky Evičce. A tak mám radost, že jsme se zase i v tomhle roce vrátili k tomu, že vám budeme říkat o těch nejzajímavějších produktech. A jeden z nejzajímavějších produktů Tiande je Evi, co jsi pro nás teda dneska připravila. Mám tady takový poklad, o kterém jsme tady v těch našich vysíláních v rámci cyklu energie ženy vlastně nemluvili. A to je čaga s mumiem a aronií. A to je vlastně takový zázrak přírody, protože v dnešní době, nebo teď jsme v období, kdy je hodně nachlazení, lidi řeší imunitu. A ta čaga s mumiem a doplněk potravinový je vlastně přesně to, co bychom měli brát nebo co bychom mohli používat. A já bych vám o tom chtěla říct, protože energeticky čaga je něco úžasného. Nevím, jestli jste někdy slyšeli ten název čaga. Ono to je vlastně, jinak se jí říká rezavec šikmý, a je to houba, která je naprosto úžasná. Ona patří mezi ty vitální nebo medicinální houby. Říká, má podobný jako třeba rejší účinky cordyceps a vlastně na Sibiři a na Altaji, anebo i třeba v Japonsku, díky čaze, kde ji konzumují, tak je minimální výskyt rakoviny, ty lidi jsou málo nemocní. A co to je? Čaga je vlastně houba, která roste na bříze. Ale jestli si řeknete, že vyrazíte někam do terénu a podíváte se na břízi, tak ona roste obvykle ve vysokých výškách. Na Altaji to je jižní okraj Sibiře a je to takový cíp mezi Mongolskem, Kazachstánem a jižní cíp Sibiře a tam jsou vysoké hory. Nejvyšší hora je hora Bělucha a jsou tam kolem toho legendy, že z té hory Bělucha je vstup do tajemného údolí Šambaly, kde jsou ty rostliny se silnou energií a čaga vlastně roste v těch nadmořských výškách. My ji máme z Altaje a roste třeba na jedné bříze ze 4 000. A co ona dělá? Ona to je vlastně cizopastník a z té kůry a z mízy břízy vysává, vstřebává do sebe kyselinu betulinovou, což je jeden z nejsilnějších přírodních adaptogenů a imunomodulátorů. A v dnešní době dokonce probíhají seriózní vědecké výzkumy na to, že ta betulinová kyselina umí likvidovat patogeny a umí vlastně způsobit sebevraždu patogenních buněk, takže je to opravdu velmi zajímavý výzkumy v oblasti třeba onkologických onemocnění. A tahle houba zraje na té bříze až 3 roky a když si vybere tu správnou břízu, tak na ní obvykle není jenom jedna ta houba, ale je jich tam víc. A na rozdíl od jiných hub ona nejde odtrhnout, musí se odříznout a musí se přesně v období třeba, kdy končí vegetační klid té břízy, než začne bříza natahovat mízu, protože ona by to vytáhla zpátky z té houby zase do toho. Hmm. A
Chaga je takový jakoby přírodní zázrak, síla Altaje, síla tajgy a ona má, když si vezmu, na co všecko, ona obsahuje minerály, obsahuje vitamíny, obsahuje, jak jsem říkala, nejsilnější látka je ta kyselina betulinová, takže ona má tak široké použití, dá se použít jako prevence. Tady bych chtěla říct, že čaga má pomalý nástup, to znamená, jestliže já ji začnu brát, že mě něco bolí nebo jsem nemocná, tak už většinou to nemá ten rychlý nástup, jako mývají některé jiné potravinové doplňky. Dá se brát preventivně, dá se brát i při regeneraci, je výborná při nějakých regeneracích, po zlomeninách, po neonemocnění, když se potřebujeme prostě dát dokupy a jsou s ní výborné výsledky i při onkologických onemocněních. A co je hodně důležité, že čaga neruší účinky léků, to znamená, ona se dá brát i s léky a zároveň je to jeden z prostředků, který se opravdu může brát i při onkologických onemocněních. Jsou tam nějaké kontraindikace, ale o tom mluvit nebudu. Je to konkrétně ten B-komplex, který se při některých typech rakovin nemůže brát. Takže když to shrneme, tak se dá brát dlouhodobě, Ano, preventivně, třeba několik měsíců nebo celý rok. dá se s tím, že třeba budu jí brát 3 měsíce, pak si ji můžu třeba na 14 dní, na 3 neděle vysadit a zase můžu jet. A Já jsem bere se jedna tabletka denně? jedna tabletka denně, pokud bych měla nějaké zdravotní problémy, tak můžeš vzít i víc. Ale on to je komplex a v tom je vlastně Tiande úplně unikátní, protože vy můžete si v různých e-shopech zdravé výživy koupit nebo těch přírodních produktů koupit samostatnou čagu a můžete si koupit samostatné mumio, ale v kombinaci čaga s mumiem je Tiande naprosto unikátní. A A co teď by to mě je? zajímalo právě, že čaga je ta houba, to bylo teda na té bříze. A co je to mumio? No, mumio možná, kdo jste se dívali na Angeliku, tak tam ten vědec, co byl, tak ten mudrec, tak ten mluvil o tom, že má mumio. A mumio je, říká se mu slzy hor, nebo síla hor. A vlastně v těch vysokohorských jeskyních na Altaji se ukládají, jak tam jsou ty extrémní klimatické podmínky, mrazy a naopak vysoké teploty přes den, tak se ukládají po tisíciletí minerály a různý i třeba trusl z ptáku a podobně a vzniká z toho přírodní pryskyřice, která obsahuje až 50 minerálů plus vitamíny a celou řadu dalších účinných látek. A ona vlastně v létě, když potom, ono se říká, že ty skály pláčou, že to proto tomu se říká slzy hor, že to mumio vlastně vytéká z těch skal a altajský mumio, já vám tady ukážu, protože to mám takovou hodně raritu. Já jsem si přivezla tohle mumio přímo z Altaje a dokonce jsem ho používala, když jsem měla zlomenou nohu, tak jsem si ho brala po zlomenině, protože ono opravdu umí, neříkám, že zvařuje kosti, ale je výborný právě na regeneraci kostí, kloubů. A je to takový, jako vypadá to, táhne se to, je to jako dehet, ono to i cítit ta pryskyřice trošku jako dehet a rozpouští se ve vodě. My máme extrakt vlastně z houby, plus k tomu je to mumio a má zase širokospektrální účinky, v podstatě jsou to 2 látky, které já bych řekla, že jsou úplně na všechno. A asi bych se měla zmínit ještě o jedné věci, že čaga, protože v dnešní době spousta lidí má problémy s imunitou, ale zároveň má problémy i s různými záněty. A říká se, že i díky tomu těm toxínům a všemu, co prostě kolem nás je a co máme v sobě, takže není pomalu člověka, který by v sobě neměl nějaký mikrozánět, nějaký skrytý zánět. A čaga vlastně jde i po těch skrytých mikrozánětech v těle. Proto je tak důležité ji používat dlouhodobě, protože ona si najde
v tom těle, co vlastně tam je jakoby za problém. A jinak je tam ještě extrakt z aronie, což je černá jeřabina. A ta aronie je opravdu antioxidant a ona vlastně pomáhá vstřebávání lepšímu té čaky. A jenom ještě ukážu, oni to jsou takovýhle černý tabletky, takovýhle kapsličky, daly by se i vysypat. Já třeba jsem je dávala svojí pudlici, když měla rakovinu plic, tak hodně jsme prodloužili život a tam jsem jí to sypala třeba jenom třetinku do žrádla. Takže to je takový náš úplně, já bych řekla, velmi unikátní produkt, který tím je opravdu Tiande naprosto unikátní. A dá se to, je to s jídlem nebo po jídle? Tak, mělo by se brát zhruba 30 minut před jídlem nebo 30 minut, půl hodinky prostě po jídle, aby se to v žaludku nemíchalo s potravinami. A co mě ještě teď napadá, tak protože Tiande má třeba další ty skvělé produkty, tohle je teda B-komplex, teda tří látek, té čagy, mumia a té aronie. A můžeme to kombinovat, když to bereme, tak můžeme to třeba kombinovat bez problému se zlatofitem nebo s glutationem a tak? Dokonce ono se říká, že by člověk neměl brát několik těžkých kalibrů najednou. No právě. Nicméně v tomhle období, protože čaga třeba podporuje i játra. A glutation je vlastně komplex, úplně na pohodu může jít s zlatofitem na období ledvin a může jít i s glutationem. A pokud bych měla vybrat si, tak já bych asi třeba v tomhle období brala třeba, pokud nemám problémy s močovými cestami, tak bych brala glutation a čagu, speciálně v jarním období potom, protože glutation je na podporu jater, která je zodpovídají za naši imunitu a vlastně obsahuje to ale i kurkumu, která je vlastně protibakteriální, antibakteriální účinky a je výborná taky na mikrozáněty, takže tam tyhle dva doplňky se doplňují. Takže se nevylučujou, můžou se teda kombinovat. A my už jsme o tom glutationu tady jednou mluvili, můžeš jenom kratičce o něm ještě teda něco říct znova? Jo, určitě. Glutation je vlastně zase to komplex, takže není to jedna látka uvnitř. Glutation je vlastně tripeptid, který se nám tvoří přímo v buňkách a čím jsme starší, tak se ta produkce toho glutationu snižuje. A on vlastně pomáhá, je to antioxidant, pomáhá ten glutation, ten tripeptid v buňkách chránit buňky. A já bych asi vypíchla jednu nejdůležitější funkci a to, že nejvíce ho tvoří v játrech a on vlastně chrání v buňkách, každý ty buňce mitochondrie. To zní strašidelně. Jo, ale to už se jednou vysvětlovala, takže je teda hlavně na podporu jater, jo, ten glutation. Na podporu jater, ale celkový imunity těla. Takže v kombinaci třeba s tou čagou je výborný, že vlastně čaga má pomalej nástup, ale já když mám nějaký zdravotní problémy, tak já můžu nasadit k tomu ten glutation a klidně třeba 3-4 tablety denně, když na mě něco leze a právě protože tam je ještě i ten kurkumin a je v tom i rozmarín a ořešák, tak vlastně glutation je dobrý i na střeva, že vlastně protiparazitální přípravek. Jinak vlastně zlatofit, když je v období vody, tak samozřejmě zlatofit se může brát taky, protože zlatofit je právě na podporu močových cest, období vody. Nicméně já třeba osobně bych ten zlatofit jako nekombinovala bych všechny tyhle 3 preparáty. Já třeba teďka beru glutation a beru zlatofit, protože jsem měla před Vánocemi chřipku a ta se mi přetransformovala do zánětu močových cest, což je jasný, to je hospodaření s vodou v těle. A takže jsem si nasadila zlatofit a glutation jsem zvýšila vyšší dávky glutationu, abych se z toho jako dostala. Takže tohle je výborný doplňky stravy a jako pokud by ještě někdo chtěl
jakoby podpořit si v zimě takovou tu jako očistu, tak bych třeba vzala citrokalcevit. Ale zase v té čaze s mumiem je celý B-komplex vitamínů, takže ten celý B-komplex je v tom i Ačko, Cčko a vitamin E. A takže jako když bych brala čagu a brala tady citrokalcevit, což je citrát vápenatý a celý B-komplex a plus tam jsou vitamin C, E, tak je to zbytečný, protože vlastně tady je B-komplex, tady je B-komplex. Jo, takže pokud budu brát čagu, tak bych třeba úplně ten citrokalcevit k tomu nemusela brát. Ale pokud třeba budu mít problémy jako s překyselením organismu, refluxem, žaludečními šťávami, tak na to je citrokalcevit výborný, tak klidně to zkombinuju a vezmu si ho. Ale jinak jako dlouhodobě je to asi zbytečný, že bych prostě nebrala jako tohle, ale klidně můžu právě kombinovat tyhle ty tři věci. Tady Jo? hlavně zaujal ten citrokalcevit ohledně toho refluxu, protože to mám dost dotazů a od určitého věku se ten reflux docela hodně objevuje. Ono to je teda hodně spojený taky se stravováním a teď, jak máme taky téma to hubnutí, tak třeba moje zkušenost je, když jsem přestala kombinovat sacharidy a bílkoviny, měla jsem taky náběh, aspoň podle lékařů, na reflux, protože jsem měla pořád sucho v puse. A když jsem vlastně přestala kombinovat sacharidy s bílkovinama, tak to ustalo. Ale to mě teda zajímá na ten reflux, ten citrokalcevit, když by teda někdo měl tyhle ty problémy, tak jak se to užívá a jak dlouho? Určitě já třeba někdy trošku trpím na pálení žáhy po nějakých třeba těžších jídlech nebo kyselějších, takže tam si klidně vezmu 3-4 tablety hned, jakmile cítím, že mě něco Mhm. je, jinak se bere, oni to jsou takovéhle tabletky vlastně, takže dají se brát 3-4 tablety denně. Oni se 3x2, sníží, myslím, že jo, tam i píšou. no, 3x2, nebo ale dvakrát. máš nějaký konkrétní zkušenosti citrokalcevit a reflux? Já mám zkušenosti s tím, že on snižuje vlastně překyselení organismu. Jo. Jo, takže vím, že když si vemu hned třeba 4-5 tabletek citrokalcevitu, tak mě to funguje, jako kdybych si vzala třeba nějaký ty antacida, to znamená, nebo sodu. Jo. Mhm. Jinak dlouhodobě ten reflux samozřejmě není spojený jenom s potravinami, ono je to i třeba omezený časově stravování podle těch, ono se tomu říká cirkadiální kódy, já tomu se docela věnuju a třeba večerní jezení, kdo má sklony k refluxu, tak vlastně večer, kdo jí díl a jde brzo spát, tak vlastně se to tam hromadí, protože možná by vás zajímalo, kdybych měla vyjádřit třeba kyseliny žaludeční v jednotkách, tak ráno, když se probudíme, tak tam je jednotka 1 a během dne do večera to postupně stoupá obsah těch žaludečních kyselin a večer třeba kolem 8 hodiny tam je jednotek 100. A když se najíme, tak vlastně, protože to je z toho důvodu, že vlastně ten žaludek, jak my jíme, tak produkuje čím dál tím víc během toho dne ty kyseliny žaludečních a potom, když se třeba najíme, anebo nedodržujeme i pauzy mezi jídlem, nebo se předspeme, tak vlastně ty kyseliny vytlačují ten obsah žaludku vytlačuje ty kyseliny nahoru a potom vlastně je ten reflux a pálí nás žáha. Takže když už jsme se teda dostali od čagy k Ke tomu stravování. trávení, jo, tak No, na snižování kyselosti citrokalcevit, tak to je asi poměrně známý. A máme teda ještě nějaký potravinový doplňky, které by podporovaly to trávení? no, co se týče trávení, tak určitě kysely. Ty jsou skvělý, protože to jsou pektiny a pektiny vlastně jsou výborný pro střeva. A samozřejmě čaga je taky na trávení, ona je výborná právě na záněty střev, takže
určitě i glutation je vlastně na střeva, na záněty střev. Dokonce se uvádí i třeba, když je nepropustný, když je takový ten syndrom propustného střeva, takže pomáhá ten glutation u toho. Jinak máme samozřejmě i čaje. A co se týče střev, tak máme ořešák, extrakt z ořechu, který je proti zhoubou shiitake. A právě někdo třeba může být i choulostivý, že ne každý vlastně snáší ten extrakt přímo z ořešáku. Takže já pak doporučuji právě glutation, že tam ten extrakt z toho ořešáku je taky, takže je taky výborný na střeva. A jinak vlastně, co se týče střev a vůbec trávení, tak ty jsi mi s tím nahrála, že vlastně je velmi důležitý v těle vlastně i lymfatický systém, protože my vlastně přirozeným metabolismem, aniž bychom cokoliv pominu, že co všechno nám jde do těla zvenku, tak ale i jenom metabolismem tím, že jíme, tak vlastně si ty toxiny a tou buněčnou výměnou a přeměnou vlastně živina, energie a podobně, tak se taky uvolňují toxiny. Takže je velmi důležitý lymfatický systém a lidi o něm mnoho nevědí. Takže já už jsem o něm, myslím, mluvila v souvislosti se solemi, protože lymfatický systém je, všichni asi ze školy znáte, jak vypadá cévní systém, že prostě máme nějaký cévy, to v tom těle jede od těch velkých až po ty malinký vlásečnice a takhle vlastně úplně stejně funguje lymfatický systém, jenom obráceně, protože vlastně ta krev rozvádí po těle živiny a lymfatický systém to sbírá zase z těch, on to dostává ty živiny k těm cévám a teď si řeknete, jak to je propojený. On vlastně je to taky systém jakoby těch lymfatických cév, pak máme tam nějaké lymfatické uzlinky, těch máme tisíce pomalu v těle, to jsou třeba tady znáte, když to jsou takový malý filtry, kde se prostě něco třeba zachytí, ale jinak vlastně my máme tkáňový mok a kolem střev, třeba když jsme se bavili o těch střevách, tak vlastně i kolem střev máme tkáňový mok, toho máme asi nějakých 5-6 litrů v těle a on jakoby omývá a ty živiny z těch střev přes stěny třeba tenkýho střeva jdou do toho tkáňového moku. Takže jestli tě přeruším, aby se v tom lidi nestratili, jestli teda do toho můžu, tak lymfatický systém souvisí 2 slovama s čím? Detoxikací. Je to kanalizace těla. Dobře, tak. Jo, dobře, aby jsme se v tom nestratili. Ty jsi studnice informací, ale ne všichni jsou takový odborníci. Takže jo, aby v tom byl nějaký přehlednost. Čaga a informace o tom skvělý, tak teď ještě o tom lymfatickém systému. Takže ta lymfa omývá teda všechny orgány, souvisí to i s živinami a zde živiny a detoxikace a teď co je teda to podstatný, zase krátce, vědět o tom lymfatickém systému a jak teda můžeme podpořit ten lymfatický systém? Tak vlastně lymfatický systém, jak jsi říkala, je to naše kanalizace. To znamená, že ty odpadní látky z těla se potom přes tu lymfu jdou vlastně do moči, do stolice, do potu, vylučujeme. Ano, a čím to můžeme podpořit? Můžeme podpořit. Lymfatický systém nemá pumpu, jako je srdíčko pro cévy, takže tam to je pohyb, masáže a velmi dobrá jsou právě soli zvenku na podporu lymfatického systému, takže já už jsem o tom i mluvila, můžete mít i masážní žínky. Lymfatické masáže vždycky se dělají od spodu nahoru, jakoby směrem k srdci, to samé od rukou směrem k srdci. A je dobré, když si chci promasírovávat tělo, tak si nejdřív tady otevřít ty hlavní uzliny lymfatické, nemusíte tlačit jenom tak lehonce a potom vlastně se těmi solami jedete od prstů na noze přes kotníky. Nemusí to být drsný masážní pohyby, jenom lehký pohyby směrem nahoru, pod kolem jamky, třísla, pak jedete vlastně... Dobře.
Takže, Vaši místa. takže je tam teda na lymfatický systém, co se týká Tiande, tak podpora solemi, Soli, mytí ano. solemi, k tomu už jsme jedno Úplně vysílání skvělé měli a je extrakt z hroznů z vína hroznového, ze semínek, se zeleným čajem a ten teda dokáže velmi rozpohybovat lymfu taky. Já o tom nebudu mluvit víc, to bychom tu mohli být dlouho. A co je výborný na lymfu tak i detoxikační náplasti. Ono se to nezdá, ale vlastně přes ty nohy, přes chodidla, my tam máme body, vývody všech orgánů a přes ty body, jakoby reflexní, se ty orgány jednotlivý vlastně aktivují k tomu, že se čistí to tělo. To není, že vlastně do těch přímo náplastí nám jde ty toxíny na noze, ale je to tak, že vlastně ty orgány se sami aktivují k tomu, že se čistí, probíhá tam detoxikace a přes lymfatický systém to potom odchází do těla. Co je velmi důležitý při tom odčištění organismu, potom i hodně tekutin, aby to mělo jít kudy ven. Co je taky výborný při detoxikaci nebo při lymfě, tak samozřejmě i strava. Jo, protože samozřejmě je důležitá strava, jsou tam které můžou podporit játra, ledviny. můžu tě do toho vstoupit. Už skoro je to přes půl hodiny. Hmm, Já bych tu stravu třeba nechala na příště, ale jenom okay. bych tady navázala na něco, co je teď v Tiande velmi aktuální a všichni, to je hubnutí, všichni hubnou. Jsou k dispozici jídelníčky a tak dále. A já bych chtěla jenom říct, a opravdu už jenom kratičce, svoji zkušenost, protože já hubnu vlastně od června a kdybych, zhubla jsem asi 23-24 kilo, pokračuju teda dál, spíš jako svojí cestou, s minimum sacharidů, ale právě musím říct, že kdybych do toho nezařadila vlastně od druhého měsíce detoxikační náplasti, podporu lymfy, rozproudění lymfy těmi solemi a tou speciální žinkou, tak bych rozhodně nezhubla tolik. A zkoušeli jsme to s mojí dcerou, že ona hubla stejně, ale v momentě, kdy nemila se těmi mycími solemi, tak hodně z toho rozštěpení tuku vlastně se zavodňovala. Jo? A jakmile použila vlastně fakt každý den, použila rozproudění lymfy po těch lymfatických drahách tou žinkou, těma solema, začala lepit detoxikační náplasti. My jsme teda u toho jedli zlatofit a glutation a já to vlastně jako užívám tak měsíc jo, měsíc pauza. Tak jsme si fakt na vlastní tělo vlastně vyzkoušeli, jak je to důležitý se vlastně takhle mít. Nepoužívat žádný tekutý mejdla, který naopak ucpávají pory, ale nejenom jsme jeli těma solema po lymfatických dráhách, ale vlastně opravdu mít se tou šálou nebo tou houbou vlastně celé tělo, aby se otevřely pory v těle a vlastně ty toxíny z toho hubnutí mohly jít ven. A za mě si myslím, že to je úplně nejdůležitější věc. A ruku v ruce, což spoustu lidí, protože za těch 8 let jsem si toho všimla xkrát, dělá tu chybu, že si lepí náplasti, ale vůbec se nemeje těma solema. Nebo se lidi mejou solema a neudělají se těch 21 dní s těma náplastma. To znamená, že jednotlivý produkt využijou na 50%. Když to zkombinujete dohromady, tak to skutečně využijete na 100%. Tak jestli se na nás někdo bude dívat za tyhle ty úžasné informace o té čaze, to je teda jako naprosto fenomenální. A jestli se někdo na to video bude dívat a ještě u toho teda hubnete z Tiande, tak nezapomeňte skutečně do toho přiřadit ty detoxikační náplasti a to správné mytí a používání těmi solemi. Takže to jsem chtěla říct jenom jako ze své vlastní zkušenosti. Děkuji, Mili.
A já bych jenom ještě, nedá mi 2, 3 minutky, mám tady úplnou novinku, kterou máme, a to je sprej vlastně s fytoncity neboli esenciálními olejíčky a mořskou solí z řady Dr. Tajka. A ono to je právě pro zdravou imunitu sliznic. My se tady bavili jsme o čase, o lymfatickém systému, že to je všechno velmi důležité pro naši imunitu. A vlastně lidi vlastně nevědí, co to imunita je. Imunita je schopnost těla bránit se tomu, aby se nám nedostaly nějaký ty patogenní organismy do těla a nešířily se. A pokud už se dostanou, tak si vytvořit protilátky, které vlastně to zlikvidujou. A tady ten sprej obsahuje extrakt z cedru, obsahuje olejíčky, mátový, eukalyptový, mentolový a další kafr, obsahuje mořskou sůl a on zvlhčuje sliznice a má i antibakteriální účinky. Vidíte, že má krásný dávkovač, takže vy ho můžete stříkat jak do dutiny ústní, tak do nosu. A vlastně zdravá sliznice v nose a v ústních dutině je předpoklad toho, že když nám vdechneme nějaký viry, bakterie dýchacími cestami, tak ty zdravé sliznice se daleko líp chrání, než když jsou přesušený a jsou poškozený. Takže je to preventivní, hodně preventivní sprej, který vy si můžete stříkat i třeba v nějakém prašném prostředí, nebo když cestujete, jste někde v hromadné dopravě a podobně, kolem vás lidi prskají, kašlají, tak i vlastně tohle je dobrá prevence. Takže určitě já ho moc doporučuju, že je to zase jedna z novinek a ta řada Dr. Tajka je to spojený i s tou Čakou Mumielem, protože díky těm obrovským klimatickým výkyvům, kdy v zimě tam může být -60 třeba a v létě se teploty šplhají klidně 30-40 stupňů, tak ty rostliny v té tajze mají opravdu velmi, velmi silné účinky, musí být odolné, aby přežily. Takže určitě moc doporučuju a já si myslím, že dneska už jsme toho pověděli tolik, že třeba na téma imunity se můžeme sejít někdy příště, protože my toho máme těch zbraní na posílení imunity ještě mnohem víc. Mně ještě teď napadlo, a ať to tady zazní, aby jsme to nezapomněli, že právě ty suroviny, z kterých se to vyrábí, jsou opravdu velmi silné rostliny a že by možná stálo za to, kdyby jsme, protože ty jsi tam taky byla vlastně jednou tam v té tajze někde, že bychom mohli tady trošku popovídat o tom, jak se to vlastně vyrábí, že jo? To je tak zajímavý. Jak Eh, se Kdy, skladují když tam byliny. vlastně mají tyhle ty úžasně silné rostliny, plný prostě síly té tajgy, tak jak se to vlastně vyrábí, aby to vlastně zachovalo tu kvalitu, což si myslím, že je jako velmi důležitý a Tiande opravdu tu kvalitu zachovanou má, i když má třeba velmi skromné obaly a tak dále. A co si budeme povídat, když se podíváme kolem sebe, tak luxusní obal a co v tom je. Takže by možná stálo za to, aby jsme třeba příště začali i něco, jak se ty produkty vlastně vyrábí. Jo, já jenom možná k tomu bych dodala jenom jednou větou, jak jsme to viděli, tak když jsme byli na Altaji od Tiande, tak jsme tam viděli i ty profesionální sběrače, protože každá ta bylina se sbírá v jinou dobu. A ono to je opravdu něco jako u nás se sbíraly byliny, tak je to přísně certifikovaný. Ty šarže bylin se musí skladovat a sušit každá za jiných podmínek v jiný roční období, takže je to docela velká alchymie a docela si tam na to potrpí, že ta kvalita těch bylin z té Altaje je opravdu, opravdu vysoká. Tak já mám velkou radost za dnešní informace, hlavně za to, že ta čaga se dá brát dlouhodobě, protože já jsem někde nakoupila informaci, že se úplně dlouhodobě brát nedá a už vůbec mi nedošlo, že to je komplex. A takže za to jsem teda jako vděčná za tuhletu informaci. No a
možná, že teď to období té zimy a střídání teplot a tak, takže by stálo za to, že bychom mohli udělat další vysílání ještě na produkty třeba ještě za 14 dní, aby jsme něco neminuli na posílení naší imunity. Určitě, určitě, já se budu moc těšit. Tak děkujeme za Takže tvoji studnici informací. já ti Mějte se děkuji zase krásně. za příjemnou energii, kterou vždycky dodáváš tím našim A vysíláním. nezapomeňte, dneska je úplněk, jo, takže můžete jako ukončit svou péči o tělo a začít ještě kvalitnějc než dosud. Tak Tak, hezký určitě. večer. Mějte se krásně.